potřeba to byla, ale tak teď záleží, jestli se něco změní nebo ne, tak my si můžeme říkat, co chceme, ale když to nebudeme plnit na ledě, a tak to je úplně o ničem. A já bych se chtěl mluvit asi fanouškům a lidem, co přišli, nebo co fanděj z Zlínským hokeju tady za tento výkon, nebo za, samozřejmě, že se to sčítá, že těch výkonů je víc a víc. A určitě nám to není jedno a mrzí mě to. I to, že skandovali, že si to udělali po svým hezký, tak to chápu. A s tím tohle mrzí, že tohle oni ti fanoušci museli zažít. Ne, to nezlomí se nikdy nic povídáním, ale tím, že budeme fungovat trošku jinak, než fungujeme, a říkám, prostě to je jenom o těch lidech, co jsou v kabině, a my si to musíme uvědomit zavčas. Úplně ve všem, bez problém, úplně ve všem, vůbec. Prostě jestli jsme si mysleli něco nebo nemysleli, to je úplně jedno. Prostě tohle byla hanba, nebylo to hodný prostě vůbec tomu klubu nebo tomu znaku nebo tomu jménu, co nosíme na zádech. Ne, my jsme teďka tam asi tak si povídali o něčem úplně jiným, a samozřejmě je to ostuda, je to tak, jak to je. A nic jiného nás toho nedostane než my. A bude to těžký, jakože to bude těžký, to víme, ale prostě si to musíme vyžrat, a je to takový klišé, že to se to vždycky říká, ale tohle se musí projít a my to musíme obrátit. Je to, jak říkáš, ale tak jsme se dostali sami. Tam jsme se dostali sami a my to prostě prožívám, nebo já si myslím, že většina kluku to prožívá, prostě si to musí prožít a prožijím si to znovu, a já říkám furt, no neexistuje v životě, takže jestli si myslíme, že já přišli jeden do Pardubic a tam to zlomíme, nebo zlomíme to proti tamtím, no neexistuje, jestli my nezačneme fungovat na ledě, tak prostě nás nemusí zastavit nic. Jo, takže to je ten obrázek, a já doufám v to, že to pochopíme, nebo že si prostě smysl, nebo že prostě se to obrátí dřív nebo později. No, to víme jako dlouho, a tak to je, tomu nikomu nikdo nepřidá, samozřejmě. Jsou to jen peníze, ale děláme to, máme všichni rodiny, takže tak to je, no, tak vedení se k tomu takhle postavilo, tak. Je to docela dost peněz, ale tak to tak je. Tak já si myslím, že tam bylo katastrofální úplně všechno od přístupu, nasazení k odvedené činnosti vůči týmu na ledě, prostě všechno. Proto to říkám, zatím si furt asi myslíme jako tým, že jednou vyhráme a zlomíme se to, ale tak to není. My prostě to se zlomí jen tou tvrdou práci. Já si myslím, že uděláme dva body v Přerově nebo něco, nebo někdy vyhrajeme, ale že teď už to půjde, no tak to nepůjde, no. Tak to není. A zažil jsem si to loni, zažil jsem si to víc sezon. Prostě to tak není. Jakože jestli si budeme muset, i po třech zápasech se to nezlomí. To prostě dobrý tým to zlomí, ale tohle se zlomit nemusí, pokud nebudeme respektovat sami sebe. Tak je to furt dokola, tak. Furt nejste úspěšný, ale v životě vždycky chcete být úspěšný. A když nejste úspěšný, když se to u vás čekalo a vy zase zklamete, tak je to fakt jako smutný. No. Tak prostě teda ale prostě my si to musíme prožít, musíme si to vyžrat, a když je to kliše, tak my si za tím musíme jít a zatím si za tím nejdem, takže já teď můžu říkat, že si za tím půjdem, ale pokud si za tím nepůjdem, tak to poznáte vy lidi. To poznají ti lidi na tom stadionu, takže tady můžu vykládat, co chcou, ale pokud to nebude vidět na ledě, tak to není to, prostě tak to není, tak to poznáte, jestli my si za tím můžeme vykládat v kabině 2 hodiny, ale jestli to neuděláme na ledě, tak to nebude, tak si to nebudu, já to poznáte, ale. Tak určitě, jako určitě, ale já říkám, to je prostě, to souvisí se vším, jo? Každý začne u sebe a furt to říkáme dokola, furt si to omyláme, ale nefunguje to.
Takže my musíme prostě věřit v to, že to obrátíme a ty lidi dostat trochu na vlastní stranu, ale ty lidi to poznají jako první, jestli my to myslíme vážně nebo ne. Jako, můžu říct, jak je to hrozný a to můžu říct, ale to k tomu patří. Prostě my jsme profesionálové, ať pískají lidi. Já kdybych byl na takovým hokeji, tak pískám taky. Tak teďka bychom měli zápas od zápasu a pak se uvidí. Ale říkám, my musíme fakt začít prostě být lepší. Připouštíme si všechno, takže ale nad tím teďka nebudu přemýšlet, protože je 14, 15 zápasů do konce sezóny a ve hře hodně bodů. Snadné sezóny. Ne, do základní části. Možná sezóny. Ne, nedělám se srandu. Ale říkám, prostě chápu dneska lidi, že jsou naštvení, že po nás řvou, urážejí, to já to chápu. My jsme profesionálové, takže my se s tím musíme vyrovnat a oni my teď budeme hrát o jejich nějakou přízeň a oni to poznají jako prvně, jestli my to myslíme vážně, nebo jestli jenom mluvíme. To je furt dokola, jakože teď jsme si tam řekli jako ostřejší věci, ale určitě to nebylo to, že by někdo řval, nebo to prostě... Já vlastně někdo měl hlavní slovo, ne? Jo, tak starší kluci, ale chtěli jsme se k tomu vyjádřit každý, kdo má něco na srdci, tak ať se k tomu vyjádří, ale od mladých po kluky, kteří jsou tady chvilku. Takže si každý řekl svoje a já budu doufat, že jsme to mysleli vážně a že to neříkám, že se to otočí. Nikdy se to neotočí tak, že vyhráte další zápas třeba nebo ho prohráte. To je běh na dlouhou tráť a my, jestli chceme být úspěšní, tak to bude muset budovat tady to. Tak momentálně, říkáš to dobře, teda stane reálně, ale my se budeme snažit udělat tu sezonu úspěšnou. To jsme si řekli, to bude náš cíl. Je to tak nastavený, že chci být úspěšný, takže teď bych neříkal, teď nevidím postup, teď nevidím nic, já vidím třeba předkola, postupy z předkola a dál, já nevím, co to je. Tak jako pro mě nebo je to těžký jako teď něco hodnotit, když jste 12. Tak dívám se, já sleduju tabulku tak, jak to je a na té tabulce není nic hezkýho, takže když je otevřu, tak mě to úplně jako vyrazí dech, ale říkám, tam jsme se dostali sami a nikdo nás z toho jiný nedostane. A jestli si myslíme, že to bude, takže někde vyhrám jeden zápas, další zápas prohráte, tak se tam zase. A my to potřebujeme nabalit, ale zatím se nám to nedaří. A říkám, nesmí to zůstat u těch slov v kabině, ale musíme to převést na led. Tak furt je to nějaký důsledek něčeho. Ten faul vyplyne z něčeho, takže už to třeba já fakt nevím, za co šli kluci ven nebo to. Ale už je to důsledek něčeho, to je, když něco hlasíte, nebo vám něco jde, že nikdy nestíháte. Takže to tak je, takže to je jenom důsledek. Já momentálně bych to, jako říkám, to tak je, ten důsledek, není to třeba ani chyba pak toho, co fauluje, ale je to důsledek, že třeba někdo udělal to, co neměl. A to víme my v té kabině, nevíme to lidi, ale lidi pak vidějí tu chybu. Ale ta chyba je důsledek něčeho, co bylo předtím. Ne, to si nemyslím, že si to užívali. Ne, to je prostě naše omluva toho týmu. Musí být prostě ve výsledcích a říkám, mají na to právo a určitě věřím tomu, že žádný fanoušek, když dělá vlnu, tak ono to je takový jako ponižující pro nás. Jo, takže spíš se na to bereš. Jako oni si fandili, měli radost, když... A já to jo, to se stalo, že tleskali. Ale však je to tak, jak to je a my hrajeme o jejich přízeň a hrajeme o svou hlavu a o svý jméno, takže to je... Takže oni, ti fanoušci, si to udělali tak, jak budou chtít oni a my budeme hrát. Protože hokej se hraje skrz lidi, tak já doufám, že
budeme rád pro ně, že se to stalo jednou a třeba se to stalo naposledy. Herus, váš partner v paletách.